Ahoj, tak já jsem se rozhodla, že vám natočím takové kratší video o vlastně objednávce, protože stále dokola se zmiňuje, že nejvýhodnější objednávka je za 100 bodů, tak jsem si říkala, že natočím vlastně, jak to je a co vám z toho plyne za ty výhody, co vám v objednávce přijde a podobně. Takže zaprvé bych chtěla říct, že 100-bodová objednávka tahle tak, ze které plynou určité výhody, které já vám řeknu, se dá udělat jenom při první objednávce, při té první registraci. Samozřejmě kdykoliv potom 100-bodovou objednávku můžete udělat, ale už vám z toho nebudou plynout tyhle ty výhody, které zmíním. Takže při první registraci, kdy budete používat moje heslo, abyste měli zboží levnější, tak udělat nejlépe právě 100-bodovou objednávku a přijde vám něco navíc. 100-bodová objednávka znamená, že každé zboží má určitý počet bodů a to, co potom nahážete samozřejmě do košíku, tak se vám sečte a měl by vám být samozřejmě výsledek nejméně 100 bodů, aby vám to vyšlo. Tak, součástí té první 100-bodové objednávky je takovýhle star paket. Je to takováhle, už mám z toho vyndaný, krabička, ve které se nachází katalog, který vycházel teďka v březnu nový, je pěkně tlustý, je na celý rok nově a v tom katalogu najdete veškeré výrobky, co Eurona má, včetně vysvětlivek, jak co používat, co je součástí třeba jako dárek tomu a podobně. Samozřejmě katalog je dobrý prostudovat, nosit sebou, ukazovat třeba v rodině, přátelům, aby věděli, z čeho si vybírat. Pak vám k tomu přijde v tuhle chvíli takovýhle menší katalog, který je vždycky na určité období a po určitém období většinou přijde zase jiný nebo platí zase jiný. Pak vám k tomu přijdou takhle letáčky různě, ceník a podobně. A důležitá věc, která vám k tomu přijde, je letáček. Doba se obrátí. Úspěšný start, který se právě týká té objednávky 100-bodové, kde máte napsáno, jak postupovat. A například, že pokud teda v prvním měsíci nebo při té první registraci uděláte 100-bodovou objednávku, znamená to, že další měsíc při objednávce dostanete aviváž zdarma. To znamená, že když uděláte objednávku v květnu a další objednávku budete dělat v červnu, tak si do košíku přihodíte aviváž a to se vám samozřejmě odečte i v hodnotě 199 korun zdarma. Následně pak v tomhletom letáčku uvidíte, co je třeba dalším krokem, abyste získali univerzální prostředek zdarma či prací gel a podobně. Takže to samozřejmě dočtete. A hlavním dárkem při 100-bodové objednávce je tohle. Je to box se 30 a vyvážemi. Tak vám to ukážu. 30 a vyvážemi. Každá ta aviváž by měla mít 20 ml. A je to nazvaný. Tady i k tomu je samozřejmě takhle lepítko, které si můžete nalepit nahoru. Co omlouvám, zbudil se mi dítě, budu se asi přerušit. Já to vezmu rychle. 30 a vyvážemi, kde samozřejmě se dají používat na praní, anebo jsou ideální právě proto, že si je můžete očuchat a podle toho vybírat další zboží v té Euroně, protože víte, že třeba když budete chtít pořídit nějakou aviváž, nějakou sešitku a podobně, tak víte, jak voní, protože si prostě voní najdete tady, očicháte si ji a můžete si objednat podle toho, co vám vyhovuje. Samozřejmě můžete i používat k tomu, že můžete nosit sebou, aby se očichali případní zájemci nebo zákazníci vaši. Takže to je hlavní takový dárek. Tenhle ten box a vyváží je v ceně 499 korun k tomu a přijde vám prostě automaticky k té 100-bodové objednávce. Tak. Potom
tu první 100-bodovou objednávku s registrací samozřejmě nakupujete při zadání toho mého hesla, nakupujete už s 20% marží levněji. A výhodou samozřejmě i těch 100 bodů je to, že další měsíc už nakupujete ne o 20%, ale o 25% levněji a pak to může i dál stoupat. Jinak první 100-bodová objednávka záleží, co se nahážete do košíku, ale vychází přibližně na nějakých 2,5 až 2600 korun před tou slevou. Po té sleve vychází přibližně na 2100 korun, to znamená nějakých 500 korun ušetříte. A ještě vám k tomu přijde dalších 500 korun v té avováži, takže myslím si, že ušetřeno je dost. A víte, jak prostě ty výrobky voní, můžete si dál objednávat. Tak, já přemýšlím, jestli jsem, koukám tady do papíru, co jsem si napsala, jestli jsem řekla všechno, asi ano. Takže určitě doporučuji tuhle tu objednávku udělat a budete mít z toho takhle skvělé výhody. Tak, kdyby bylo cokoliv potřeba, tak samozřejmě odpovím, poradím, doporučím, co je pro mě taková topka doma mít a s tím mám určitě dobré zkušenosti a budu se těšit, že teda si objednáte a budete spokojení. Tak jo, ahoj!